Ty jsi teda vlastníkem nakladatelství People.com, pod kterým už několik let vydáváš mimo jiné i knihy Gábora Matého. Mohl bys nám v prvé řadě svoje nakladatelství představit a s jakou myšlenkou si ho třeba zakládal? Chybělo ti něco na českém knižním trhu, že jsi řekl, tak já do toho vstoupím a přidám tam něco, co tam prostě by mělo být obsahově. No za tuhle otázku, jak ty si řeknu dopředu, že ty jsi mi ty otázky poslal, tak z tohohle jsem se zaradoval, protože já dělám hodně věcí, často dost rychle a nenajdu si dostatečně čas na reflexi. Takže mi pak vždycky potěší, když se mě někdo zeptá, proč vlastně něco dělám, já si uvědomím, že třeba dělám věci, které dělat nechci. Ale když bych měl představit People.com, což je vlastně hlavní náplň mýho profesního smyslu a je to i naše obživa rodina, tak je to takový mikronakladatelství, který provádíme ve 2,5 lidech. Plus máme manšaft, který ty knihy tvoří, který je napříč vlastně Československem a děláme spolu vlastně na projektech. Když je nová kniha, tak prostě v rámci toho, že je tam překladatel, korektorka, editor, ilustrátoři občas, člověk, který dělá obálku, kolega, který nám vlastně zajišťuje tiskařské technologie a tak dále. A pustili jsme se do toho někdy kolem roku 2010. Já jsem tenkrát řešil téma práce, divil jsem se tomu, proč lidi nepracují, ale hákují. Proč tolik lidí vlastně místo, abych to teda vysvětlil, pracovat ve smyslu vyjádření se toho, kdo jsi, tím, že děláš něco užitečného pro ostatní, což je přirozená lidská potřeba. A my místo toho, aby jsme teda pracovali, to znamená jeden pro druhýho dělali něco užitečného, což nás pak naplňuje a všichni jsme jako vlastně spokojení. Jak říkal Freud, že potřebuješ milovat a tvořit, jsou vlastně dvě základní potřeby. Tak my místo toho od pondělí do pátku, od zhruba 6 let života chodíme někam dělat něco, v čem není žádný vyšší smysl, výměnou za nějakou externí pobídku. A vlastně, když seš v něčem, že jo, co je časté, tak lidská mysl to vyhodnotí jako normální. Já jsem se samozřejmě do toho narodil, že jo, už vlastně mi nebyl rok, maminka mě dala do jesliček, pak školka, škola. Takže já jsem se toho vlastně dlouho nedivil, až jsem z toho systému vlastně poodstoupil. Vylez jsem, pracoval jsem 8 let v korporacích, pak jsem z toho odešel. Byl jsem dlouho v jiných i jako zemích, kulturách a najednou jsem to vlastně jako zahlídl. A ty jsi říkal, to není možný přeci, jako teď to nedává smysl. A protože jsem od malička vlastně knihomol, tak jsem hledal odpovědi v knížkách a našel jsem spoustu pěkných, kde vlastně se tím zabývali. Zjistil jsem, že nejsou v češtině, že vlastně existují i firmy, kde lidi, zaměstnanci, si spolu rozhodují o tom, co budou dělat, kdy, kde, stanovují si sami vejplaty, vybírají si svý šéfy, vybírají si kolegy, prostě sami si rozhodují, jestli pojedou na dovolenou nebo ne. A teď jsem zjistil, že ty knihy existují, nejsou v češtině, viz to moje knihomolství, tak jsem říkal, tak pojďme zkusit vydat vlastně bez jakýhokoliv know-how. Tak jsme se pustili tenkrát do Svobody v práci, Podivína a Štěstí doručeno, to byly tři první knihy, který jsme vlastně metodou pokus omyl nějak vydali. Vůbec jsme nevěděli, jak je dostat k lidem, nic, ale takhle vlastně vznik People.com okolo tématu práce. A jak šel čas, což já jsem říkal, to byl někde rok 2010-11, tak vlastně zjistíš, že pokud si řešit téma práce, musíš nevyhnutelně jít věkově až vlastně k výchově, do vzdělávacího systému, do školství, takže jsme začali, pak přeložili jsme třeba příběh Summerhillu, první demokratické školy na světě, kniha z 60. let. A pak vlastně mi začalo docházet, že práce je vlastně podmnožena toho, čemu filozofové říkají dobrý život. A vlastně jsme ten knižní závěr trošku jakoby rozšířili a začali se věnovat knihám, které vlastně se věnují radosti, štěstí, blahobytu a s Gáborem Maté vlastně i zdraví postupem času. A ke Gáboru Matém to ti ještě řeknu, to jsme se dostali jako slepý k houslím vlastně. Ale dneska jsme teda, jak jsem říkal, takový jako mikronakladatelství s hruba 15-20 vlastníma knihama.
naše velikost je ovlivněná velikostí skladu, který máme, což je garáž. Nemůžeme a nechceme vydat víc, i proto, aby jsme se jako nepředřeli, protože jsme fakt 2,5. A jenom tě přerusím, ty manželka plus... Plus kolega Michal, který nám ty knihy posílá. Takže on je ten, který jakoby vybírá ty tituly, nebo se na tom podílíte všichni tři? Ne, Michal se stará o to, že ty naše knihy se dostanou k lidem. Ten vlastně má na starosti tu nejtěžší práci, tu distribuci. Já vlastně dělám to nakladatelství ve smyslu vydávání těch knih, toho procesu. A snažím se ty knihy šířit. A Peťka manželka, ta se věnuje, vlastně pomáhá Michalovi v té distribuci, věnuje se reklamacím, posílá knihy různě knihovnám. Když vydáš třeba knihu nakladatelství, tak se posílají takzvané povinné výtisky, musí se hlásit ISBN do nějaké centrální databáze. Je tam spousta, vlastně, když máš překladové knihy, tak se dělá pravidelné vyúčtování, posílají se poplatky autorům a agentům. Je tam hromada vlastně takový jako mravenčí práce, která není vidět, kterou má většinou jako Peťka, nebo tak nějak to máme spolu rozdělený. No a kromě té nakladatelské činnosti, a to je vlastně proč to stále děláme, je, že já věřím, že knihy furt ještě můžou změnit svět a že jsme dneska svým způsobem na křižovatce, kdy se rozhoduje, jestli skončíme v nějaké dystopii, anebo jestli homo sapiens bude mít nějakou budoucnost. A v důsledku nastavení internetu a sociálních sítí vlastně je stále složitější se dostat k informacím. Že vlastně, jestli jsi viděl Social Dilemma, třeba byl takový hezký popularizační dokument, tak se stále častěji dostáváme do situace, kdy někomu něco vysvětlujeme a ten člověk to vůbec nechápe. A ty vlastně si říkáš, ty vole, je to tak jasný, je to, že to nechápeš. Jo, to prostě je tady napsaný. Akorát, že tím, jak chodíme pro informace stále častěji na internet, tak na tom internetu nám neukazují informace, ale to, na co s největší pravděpodobností klikneme. To znamená, mě ukazují to, na co kliknu já a tobě, na co klikneš ty. A ty algoritmy už jsou dneska tak dokonalý a ty technologie, že se ví, na co reaguješ, na jaký barvy, na jaký typ písma, jak dlouho na co koukáš, nemusíš ani vlastně sahat na kurzor, na myš. Takže je vlastně stále složitější se dobrat porozumění toho, co se děje. A já věřím, že knihy můžou být právě stále ještě tím, co by nám pomohlo pochopit, co se to děje, protože cítíme všichni, vlastně je to naprasknutí, že vlastně společnost je stále rozdělenější, krize střídá krizi, jo, že prostě, že jo, COVID nás vlastně všechny překvapil, už jsme si mysleli, že už jsme zatím a najednou bůh, válka, že jo, bůh ví, co přijde dalšího a to nemluvím o klimatu. Tam, myslím, že nastalo hodně velký společenský rozdělení v tom období toho covidu, že začátku to vypadalo, že se společnost semkne, pak se vytvořily takový separátní tábory a už to do sebe začalo mlít. A No, tady no, no, ta no. společenská dichotomie a rozštěpenost pořád trvá vlastně. Že člověk to vidí teďka, No, jak... já si myslím, Romane, že ne, že trvá, ale že je na steroidech ještě jako vyšší. Když se podíváš třeba na válku na Ukrajině, tak to je jako téma, kde vlastně nemůžeš zmínit jiný než většinový názor, který vlastně v naší části světa je jeden. Když vylezeš ale z naší civilizace, tak zjistíš, že těch pohledů je daleko víc. A asi to není téma dnešního rozhovoru, ale je pradávná filozofie, který Římani česky říkali, neříkali česky, ale rozděl a panuj, že pokud se ti podaří lidi rozdělit, tak vlastně se jim líp vládne, než když vlastně fungují spolu solidárně, tak jak jsme to zažili třeba v počátcích covidu nebo v počátcích ukrajinské války, kdy vlastně každý pomáhal, jak mohl. Takže když máš lidi rozdělený, tak se prostě líp ovládají. A přijde mi, jenom abych teda, promiň, že to beru tak složitě, ale že věřím, že knihy prostě můžou být tím, co nám pomůže vidět, že král je nahý, pomůže nám pochopit, co se děje a jaká by měla být vize toho, té budoucnosti, pokud nějaká má být. Takže většinu vlastně já svý profesní energie dávám do šíření knih.
Jo, že nejenom ty knihy vydáváme, ale prostřednictvím našeho e-shopu a já nevím, newsletterů, sociálních sítí, pomocí mých besed, přednášek se snažím šířit knihy, který mi přijde, že dovedou popsat, co se děje a co bychom měli dělat. A to jako Gábor Mate je pro mě číslo jedna. Jo, teď jsem nedávno jsem začal pomáhat kamarádům z nakladatelství Neklid, ty zase vydávají knihy o vlastně fungování systému, dalo by se říct, tak z toho jsem teď momentálně jako nadšený, dějiny světa, imperiální způsob života, tak šířím tohle, protože se mi přijde, že prostě přečíst si pár knih z Neklidu, tak prostě víš, co se děje. K tomu si přidáš Gábora Matého a vlastně nic moc jako nepotřebuješ. A takže ty jsi říkal, že vlastně vycházel z té myšlenky smysluplné práce a na Gábora teda dle tvých slov narazil čistou náhodou, tak mohl bys tu náhodu trošku specifikovat? A ještě dodám, že první kniha, kterou jsi vydal, je, myslím, Když tělo řekne ne, první nebo druhá. Já mám pocit, že byla druhá. Já ti zkusím popsat tu posloupnost, jak to šlo. A zase děkuju za tu otázku, protože jsou to pro mě strašně osobní věci. Cítím tam hodně vděčnosti a mít možnost si to takhle vlastně s tebou projít je pro mě hrozně důležitý. Matého já jsem poprvé zaregistroval, a teď nevím v kterém roce, ale v trilogii Zeitgeist, která vznikala od roku 2007 do roku 2011, nevím, jestli jsi to viděl. Tak tam Maté byl jeden z lidí, který tam vystupoval a vlastně ani nevím dneska, o čem tam mluvil, ale vlastně do dneška si pamatuju ten pocit těch jeho démonických očí, těch prstenů na rukách a vlastně těch vlastně aha fascinujících věd, který tam jako pronášel. I když Zeitgeist, vlastně celá ta trilogie byla strhující a fascinující. Bylo to vlastně pokus popsat, jak funguje svět. A to Takže byla to byla nějaká dokumentární série, nebo? Dokument třídílnej, myslím, že to byla trilogie, nebo jestli tam byl ještě čtvrtý díl, nevím potom. Peter Joseph byl autor. Takže to bylo poprvé. Ale vlastně mě to jako minulo. Maté pro mě byl jeden vlastně z takových těch jako inspirativních lidí, u kterých víš, že prostě si můžeš poslechnout jakoukoliv jejich myšlenku a on ti pomůže pochopit vlastně kousíček pucle do toho, jak funguje svět. Ale ani jsem, věděl jsem, že vydává nějaký knihy, ale že jo, vlastně tenkrát mě zajímala svoboda v práci a ne nějaký tady jako traumata. Pak jsme se v roce 2013 nastěhovali do našeho nového domova a přímo naproti nám bydlel Švéd Magnus, se jmenoval, spřízněná duše. Jo, taky vlastně koukal na Zeitgeist, zajímaly je tyhle ty věci, takže okamžitě vlastně si to kliklo, sedli jsme si, začali jsme se přátelit a vlastně on mi začal připomínat to, že existuje Gábor a říká, hele Gábor Mate, musíš číst jeho knížky. A v knihovně měl vyrovnaný duchy, myslím, že jako jeho nejoblíbenější Magnusova knížka byly V říši hladových duchů. Takže vlastně to bylo semínko, který mi Magnus hodil do hlavy. Pak se objevila taková internetová kamarádka Monika Niklíčková, terapeutka, která vlastně taky mi začala říkat, hele, tady Maté, V říši hladových duchů, Tělo řekne ne, to jsou prostě knihy, které musí existovat v češtině. Nepřemýšlel jsem o tom. No, když tě přeruším, tak to není zase taková náhoda, to je vyloženě synchronicita v praxi. Možná. Vesmír. No. A takhle vlastně na mě tyhle ty dva lidi působili, až vlastně jsem si objednal, asi si myslím, že byl tenkrát ten první krok, nebo někde v zahraniční knihkupectví jsem si vzal, držte si své děti, hold on to your kids. A to už jsem byl v té fázi, kdy jsme se z tématu práce dostali do tématu vlastně dětství, výchova, vzdělávání, školství. A došlo mi, že to je kniha, která musí být v češtině. Takže a myslím, že se nepletu, že to byla ta první kniha, do které jsme se pustili. Držte si své děti. A pak přišlo Tělo. A to proto, že já sám mám problémy s hranicema. Jsem vychovaný jako hodný kluk, který se snaží vycházet vstříc. V té době jsem ještě nechápal vlastně vliv traumatu, to, jak se to projevuje, například jako workoholismus, což je můj případ, že jo, já vlastně jsem schopný se upracovat, abych se druhým zavděčil, protože když jsem byl malej, tak
jsem získal vlastně nějaký pocity nedostatečnosti z toho, jak vlastně rodiče často nebyli, že jo, já jsem byl vlastně od těch asi 11 měsíců někde v jeslích s nějakýma cizíma tetama. Takže pak přišlo tělo a ty knížky se tak nějak vlastně jako prodávaly, ale nebylo to nic moc, ale prodávaly se. Bylo to jako fajn. Gábor Maté byl neznámý jméno, takový vlastně okrajový autor, což já jsem byl i zvyklý. Vlastně, že ten People.com vždycky jsme stavěli, že Ricardo Semler byl náš první autor, že vlastně hodně práce, kterou my jsme odvedli, bylo na propagaci toho autora. Jo, že hodně vlastně informací, hodně facebookování, hodně newsletterů, hodně přednášek, hodně debat, hodně vysvětlování, hodně doporučování. A pak? Dalo by se říct, že třeba právě tento typ literatury, která člověka nutí zamýšlet se sám nad sebou, nad svou minulostí, nad tím, kde se v úvozovkách stala chyba, že právě tento typ literatury třeba v té době chyběl u nás? Nejsem asi správný člověk, kterýho se na tohle ptát, Romane, nemám přehled, protože jsem se ve svém životě věnoval určitým tématům, nevím, ale zpětně z dnešního pohledu řekl bych, že jo, protože teď se ty knihy začínají objevovat, nebo minimálně se pravděpodobně existovaly někde na kraji, někde na nějaký zaprášený poličce, myslím si. To nemyslím, tak to spíš jako, že jestli v té době už lidi měli o tomhle nějaké jako větší povědomí. Já bych taky spíš řekl, že ne, že tady tohle téma se začíná otvírat až v posledních letech. A třeba i zrovna ten COVID k tomu hodně přispěl, že lidi byli nuceni být sami se sebou a více nad sebou zamýšlet a hledat odpovědi. Můj dojem je stejný, ale jak říkám, nevím. No pak přišly závislosti v Říši hladových duchů a potom všechny knihy překládal Viktor Jurek, což je náš vlastně překladatel, přeložil většinu našich knih. Tak díky němu my jsme se pustili i do té poslední roztěkané mysli. Viktor byl člověk, který hodně loboval za to, aby jsme přeložili i tu knihu. Já jsem nestíhal, já jsem hodně pomalý čtenář a stane se mi, že vydáme knihu, kterou jsem nečet. A v případě Matého to je vlastně jako, to platí dokonale. Já jsem pozorně pročet akorát tu poslední knihu, kterou vydáváme teď, jinak jsem to vlastně jenom prolít a spolehli jsme se na vlastně na doporučení lidí typu Magnus, Monika a tak dále, jo? Nebo bys vlastně chápal celou tu jakoby moji osobní linku v tom. A roztěkaná mysl ADHD, to jsem říkal vlastně, to se mě vůbec netýká, ani nikoho moc neznám. A vlastně jsem tak šťastný, že jsme šli do téhle knihy, protože pro mě je vlastně obrovský oči otevírající a pomohla mě, jestli pak zabrousíme do nějakých osobních rovin, tak mě vlastně jako pomohla pochopit jednu velmi silnou, nechci říct linku, ale prostě lano v naší rodině, protože my to tam máme. Takže takhle nějak vlastně se to stalo. A bod zlomu, a tím končím už, který způsobil to, že Gábor Maté z okrajového zaprášeného autora se stal vlastně skoro mainstreamem, byl dokumentární film Moudrost traumatu, který vlastně bych řekl, že je reklama na jeho práci, na téma traumatu a na jeho knihy, kdy vlastně my od té doby, co ten film přišel samozřejmě i do Čech, že vznikla tady nějaká komunita kolem toho, která ten film šíří, tak vlastně my nestíháme dneska ty knihy dotiskovat a vlastně People.com je úplně, úplně v jiným levelu, než jsme byli vlastně před Matem. No já jsem se chtěl právě zeptat, jaký byly první reakce českých čtenářů, na což už vlastně odpověděl, že to přijetí bylo z začátku takový vlažný, nikdo moc nevěděl, co od toho čekat, úplně se takhle ve větším neuvažovalo. Spíš si myslím, Romane, že tam chyběl to pojítko toho traumatu, jo? Že držte si své děti, vlastně tam je ještě spoluautor Gordon Neufeld, který vlastně už v Česku měl nějakou komunitu, takže nám se hodně ozývali tyhle ty lidi, vlastně hodně maminky a hodně to bylo téma rodičů, možná ještě víc bych řekl maminek než rodičů a byla tam veliká vděčnost za to, že ta kniha vznikla v Česku, jo? Takže jako ohlasy byly. Co se týče těla, tak i tam byly ohlasy, ale bylo to vlastně od lidí, kteří už si sáhli na dno, už si prošli nějakým vlastně vyhořením, onemocněli, došlo jim, že nerespektováním vlastních hranic vlastně můžou
jako si zavařit na pěknou neplechu. Ale chybělo tam to vlastně to pojítko, který vidíme dneska, jo? Že vlastně celá ta práce Gábora Matého a jemu podobných má vlastně jako jasnou linku toho těch prvních let, včetně těhotenství, to jak vlastně nádherně on a jemu podobní to dovedou propojit s tím, jak se nám prostě žije pak v dospělosti. To prostě proběhlo až tím filmem. No je určitě patrný ten posun v tom vnímání veřejnosti, protože já, když jsem si teď rozklikl stránky nakladatelství Martinus a nechal jsem si vyjet top ten knížek, No. tak vlastně Gábor, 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 plus tvůj dobrý život. No. Takže je to určitě dobrý znamení, že teďka se fakt o věcech začíná uvažovat jinak. Já jsem do Martinusu psal, jestli to je nějaká umělá inteligence, která mě zobrazuje to, co chci vidět, anebo jestli opravdu v top 10 relativně velkého zavedeného e-shopu je 6 knih o vlastně traumatu, o systému, vlastně, že tam nejsou žádný, já nevím, bílý vody, šikmý kostely, žádný vlastně jako by beletristický bestsellery, ale že tam je právě tato literatura. A psali mě, že prostě to tak je, no, že prostě, jak říkám, my to prostě nestíháme a teď jako narážíme fakt jako na kapacitu té naší garáže, že my vlastně jako teď řešíme. Teď momentálně dotiskujeme duchy po třetí, děcka dotiskujeme po čtvrtý. Minimální náklad toho dotisku je vždycky 3-4 tisíce a nám se to prostě do té garáže nevejde. Jo. Takže teď s kolegou nás napadlo, že bychom část toho nákladu nechali v tiskárně, protože je toho jako opravdu hodně, což je pro mě obrovská naděje a obrovský zadosti učinění, že se něco děje, jo, a že se někam pohne, protože pokud začneme u nás s tímhletím tématem, no, tak to je, to už nás prostě nic nemůže zastavit, si myslím. Jedině ta garáž, tak musíš přikoupit ještě jednu. No, to právě není jen tak, víš. Tak bychom se mohli dotknout té knihy Mýtus normálnosti, tady mám. Je, hezký. Už je to teda delší doba, co jsem si přečetl, ale ty základní myšlenky ve mně pořád ještě rezonují. Mohl bys si nějak v krátkosti představit? Tak, je to knížka, kterou bychom měli mít kolegové tvrději nejpozději do poloviny května tohoto roku 2023. Děláme na ní. Teď je to ve fázi dokončování překladu. Když jsme se o ní bavili vlastně, jak byl Gábor Maté v Praze, tak jsme měli nějaký jako rozhovor, tak vlastně jsme... Já jsem mu odvyprávěl vlastně o své knize Dobrý život ve stínu konzumní společnosti. Dělal jsem na tom 5 let. Měl jsem z toho zdravotní problémy, vlastně i psychický částečně. A byl to vlastně jako obrovský projekt. A Gábor říkal, že vlastně má dojem, že jsme napsali stejnou knihu. Že to je jako hodně stejný, že i pro něj to byl obrovský projekt, že vlastně leta ho ta kniha volala, ale že měl pocit, že na to nestačí, až přišel COVID a on byl schopný to s pomocí svého syna dát dokupy, což byl přesně můj případ. A i on musel vlastně vyhledat terapeuta, vlastně to bylo jako složitý. A pro mě je to kniha, která velmi, velmi jako důležitá, klíčová kniha, která mluví o tom, co je tak časté, že to lidská mysl vyhodnotí jako normální. To znamená, že to, se to stává neviditelným. Je to něco, co pomáhá demystifikovat mýtus svobodné volby. To znamená, že to je něco, že co my bytostně věříme v moderní liberální společnosti, že když budeme ve vztahu ke zdraví třeba dobře jíst, sportovat, dobře spát, tak budeme prostě zdraví. No ale teď v té knize vlastně ti dojde na základě mraků studií a těch vlastně let zkušeností, že jo, Matému je 78 teďka, že systém, v kterým žijem, je to, co způsobuje to, jak jsme nemocní. To, jak vlastně my v té moderní společnosti máme nastavené podmínky pro to,
aby matka měla klidný těhotenství, aby porod byl přirozený, aby jsme mohli být v prostředí milující rodiny první 3 až 5 let. To vlastně jako neexistuje, že jo? To je vlastně obrovský štěstí, pokud tohle někdo má. A to já považuji za vlastně největší dár této knihy, že si vlastně jako pospojuješ všechny ty věci, které mám pocit, že většina z nás tušíme, že prostě nejsou v pořádku, ale tím, jak v tom jedeme všichni, v tom obrovském tempu, v tom, že dáváme ty děti, že jo, do školy, kde nutíme dělat věci, které nemají rádi, že je dáváme už ve 2 letech do školky často, že je dáváme stále ještě, že jo, víc a víc pracujících rodičů prostě potřebuje hlídací službu, tak je dávají i do těch jeslí. To, jak probíhá porod vlastně technicky, mechanicky, to, v jaký nepohodě zažívá spousta žen těhotenství, tak to mně přijde jako oči otevírající a myslím si, že ta kniha prostě musí jako způsobit nějakou revoluci, že to prostě jako důležitý kamen pro pochopení toho, co člověk potřebuje k dobrému životu. A já bych tady možná s dovolením přečetl jeden úryvek z úvodu té knihy, právě ke kapitole Mýtus normálnosti, a volně jsem si to přeložil asi takto. Skutečnost, že miliony lidí sdílí tytéž neřesti, nedělá z těchto neřestí ctosti. To, že se podobáme svými vadami, nedělá z těchto vad pravdy. To, že miliony z nás trpí stejnými psychologickými defekty, neznamená, že takto vypadá zdravý rozum. A to je v podstatě vyloženě to, o čem jsi mluvil ty, že my žijeme v něčem, myslíme si, že tohle je ta norma, ale jak jsi říkal, když si dostatek lidí bude myslet, že tohle je norma, tak se tou normou stane, ale neznamená to, že to tak skutečně je. Přesně, přesně. O to jsem se snažil říct i v té své knize, kterou já jsem napsal z pohledu radosti a kvality života, ta Gáborova je spíš z pohledu zdraví. Ale vlastně v obě knihy se snaží demystifikovat to, co považujeme za normu v té dnešní společnosti. A v tom si myslím si, že je jejich síla. Gábor hodně mluví o právě tom období, o kterém se teď mluvil i ty. To znamená, že těhotenství, celkové prenatální období, porod a všechny ty věci kolem toho, které dost často neprobíhají ideálně. Předtím, než měl možnost proniknout do Gáborových myšlenek, dokázal si to takhle spojit? Nebo právě až Gábor byl tím, který ti ty kousíčky skládačky jakoby spojil dohromady? Nedokázal jsem si mraky věcí uvědomit. Potřeboval jsem, aby přišel někdo takovejhle a řekl mi to. Dlouho jsem žil v tom, že zdroj mý, teď bych se pokusil to vlastně polopaticky pojmenovat, tak já dost často nejsem schopný být tady a teď. Lítají mi myšlenky, nedokážu se soustředit. Potřebuju se dost často, nechci říct zalíbit, ale potřebuju pocit, že jsem milovaný a přijímaný, protože cítím někde vevnitř, že vlastně potřebuji chválu zvenčí, což je to, nepotřebuju chválu, ale potřebuju vědět, že mě ostatní, já nevím, jak Gábor Maté hezky mluví o tom, že byl workaholic doctor, jo, že vlastně se snažil být užitečný tím, že se skoro upracoval smrti tím, že dělal doktora. Tak já zase mám v období, možná měl jsem v období, možná mám, kdy někdo chce, abych přijel na přednášku, tak já tam jedu na besedu, někdo chce rozhovor, tak já prostě dám rozhovor, někdo něco potřebuje, já prostě se to snažím udělat. A často tak, že vlastně jdu za své hranice. Často tak, že pak blbě spím, je mi blbě a začnu mít zdravotní problémy. A já měl hodně let za to, že za to může to, že mě maminka v 11 letech dala do školky, to znamená, že vlastně mě ta máma chybí, že tam je vlastně jako nějaká díra. Myslím si, že ale i tohle mě došlo díky Magnusovi, s kterým jsme se často bavili o jedna z myšlenek, kterou máme od něj, je to, že abys vychoval děcko, potřebuješ 3 dospělí. Jo, vědecky 2,75 dospělého, který jsou vlastně přítomní. A teďka vlastně, když tě ta maminka veme a dá tě nějakým jako cizím lidem, tak tam je jako díra. Tak
Tak tohle Co se jsem vlastně si. stalo, ještě tě přeruším, co se vlastně stalo i Gáborovi, možná se k tomu ještě potom dostanu, že vlastně jeho traumata vychází úplně z raného dětství, kdy vlastně maminka židovka ho předala cizímu člověku na ulici, protože potřeboval někam uprchnout, nevěděl, jestli ho ještě někdy uvidí, a pak právě se v něm uhnízdilo takový nějaký prázdno, který ho provázelo celým jeho životem, a právě on byl nucený zaplňovat tohle prázdno tím workoholismem Jo. a Přesně. On, to je vlastně to nejkrásnější v té jeho práci, že to je vlastně osobní příběh, který on nám všem vypráví a je to příběh vlastně ultra drsný. Ale je to zároveň příběh, kterým se většina z nás dokáže v nějaký moderní, neválečný formě najít. Že vlastně jsme si něčím podobným jako on prošli víceméně všichni. Což je obrovský očivitevějící, když ti tohle to dojde. No nicméně, já jsem si teda myslel, že to je to, že prostě 11 měsíců chybějící matka. Předtím jsem si dlouho myslel, že příčinou těch mých problémů byl alkoholismus mýho táty a násilí v rodině. Můj brácha je o 6 let mladší a když se narodil zhruba, tak začaly jako problémy mezi našima. Já to mám hodně vymazaný, takže jako konkrétně si nepamatuju. Ale já jsem zhruba v tom období, kdy začaly ty problémy, onemocněl reumatickou horečkou, což pro mě znamenalo to, že jsem 7 let vlastně strávil ve zdravotnickém systému a možná nebýt zdravotnického systému, tak si dneska nepovídáme. Ze 4-5 let, co 14 dní mi píchali do zadku antibiotika, jo, že, jako, že jsem si fakt jako užil svý. A brácha vlastně hned po narození onemocnil těžkým zápalem plic a pak si to ještě jednou zopak, jo, že tam byly vlastně jako somatické projevy těch problémů, které se v té rodině děly. A já měl za to, že to bylo tím. A až vlastně loni, když byl v té Praze, tak mi došlo, že je potřeba jít ještě dál, že je potřeba jít k porodu a že je potřeba jít i do těhotenství. A začal jsem se maminky vyptávat, jaký to vlastně jako bylo, když vlastně nás čekala a jaký byl porod, jaký to bylo vlastně jako ty první měsíce. A vlastně jsem začal zjišťovat, že tam je to tam, že to je vlastně Gábor Mate. Že moje těhotenství bylo údajně krásný, láskyplný a nutno podotknout, že já jsem možná daleko víc v pohodě, než jak to odnesl můj brácha z mýho pohledu. Ale porod byl takovej, jestli teda jsme v té osobní rovině, Taky přidám potom. že jo, že já jsem se narodil v Lanškrouně v takový vlastně, to je taková jako díra v nemocnici, kde rodili sestřičky. A porod to byl složitý, takže mě nějak složitě tahali, zlomili mi klíční kost a následně mě odvezli, dali mi do sanitky a odvezli mě do okresní nemocnice Ústí nad Orlicí. Maminka si dneska nepamatuje, jak dlouho vlastně jsem byl pryč, jo, jestli to byly hodiny nebo dny, to už jako neví. Ale vlastně tam je jakoby jasný jako problém. Pak se podařilo mě dostat do očí nějaký jako zánět, takže mě jako malýmu miminku jezdili se mnou, to bylo myslím, že do Litomyšlické nemocnice, propichovat kanálky, jo, že si mě vždycky doktoři vzali a tam mě prostě jako vypropichovali kanálky. A máma samozřejmě někde jako v čudu. A pak byly první vlastně jako měsíce života, kdy, že jo, nepřítomný táta, klasický model, pracující, že jo, táta vlastně vydělával. A teď mamka byla vlastně v takovém temném pokoji, bydleli jsme u babičky, ohřívala mě kašičku na nějakých vlastně kamnech, kde se topilo dřevem a teď neuměla zatopit, já byl hladový, řval jsem tam, jo, teď ona prostě byla na všechno sama, takže vlastně jako další Gábor Mate. A díky tomu, co jsem vlastně od něj zaslech loni, díky tomu, co jsem se dočetl v téhle knížce, tak jsem si pospojoval vlastně x dalších kořenů, o kterých jsem netušil, který mě pomáhají líp pochopit, co se to vlastně stalo v té naší rodině a že ta naše rodina je obrovsky rozbitá, že tam máme problémy, o kterých já teďka asi ještě mluvit nemůžu, ale budu o nich psát, protože pro mě psaní je terapie. Ale jako měli jsme tam teďka domácí násilí, měli jsme soud, brácha se mnou s tátou se přestali bavit, jo, že my máme jako obrovský problémy, který já ještě dneska nevím, odkud se táhnou, jo,
jestli to byla druhá světová válka, jestli to byl 48. rok, kdy se v mý rodině děly zajímavé věci, nebo jestli to bylo ještě dřív, to jako nevím a mám v plánu formou asi teďka konstelací nebo možná nějakých halucinogenů se na to podívat, protože to nejsem schopný vlastně jakoby racionálně už se posunout dál. No, můj příběh je asi takový, že moje máma přede mnou dvakrát potratila a já jsem byl rizikový těhotenství. Máma byla dlouhodobě v nemocnici a aby se teda všechno už podařilo, tak jí lékaři předepsali císařský řez. Takže jsem byl vlastně přišel na svět plánovaným císařským řezem. Což když jsem si potom začal jakoby dohledávat ty možné souvislosti, načetl jsem si Grofa, transpersonální psychologii, spousty knih, spousty informací, tak jsem taky hodně souvislostí tam uviděl, hodně svých psychologických rysů jsem si s tím spojil. Já zase mám problém opačný, že já jsem vždycky měl problém dotahovat věci do konce a když jsem nedostal jakoby možnost si dělat věci po svým tempem, tak absolutní prostě blok. Přestal jsem jako fungovat a v podstatě jsem i hodně upadal do takových autosabotážních programů. Jo, a co v podstatě, když si člověk propojí s tím malinkým mimínkem, který má v sobě zakódovaný, že prostě nějak přirozeně, až ucítí, až dostane tu správnou informaci, až se vyplaví ty správné hormony, tak prostě udělá to, co dělali miliony a miliardy miminek před ním a je mu to znemožněno, tak najednou si člověk říká, aha, já vlastně nejsem třeba úplně rozbitej, nebo že nejsem prostě tak blbej, že bych si ten život pokazil vlastní neschopností, že to vlastně může být trošku i jakoby jinak, jo. A třeba i taky, ty jsi zmiňoval nějaký raný zážitky z nemocnic. Já jsem hodně taky trpěl na opakovaný zápaly plic. Třikrát mě operovali nosní mandle a to bylo v době, kdy ještě nebyla u těchto zákroků anestezie. Takže si pamatuju, že přicházím na sál, kde sedí jeden asi 120-kilový chlap, který mě drží. Druhý mě drží hlavu a třetí mě rve nějaký podivnosti do krku, kdy prostě já křičím a jsem úplně mimo a nemůžu se tomu bránit. Mám vzpomínky, jak jsem prostě taky v nemocnici se zápalem plic a přichází tam babička, já chci, aby byla se mnou a sestřičky, že už musí jít a já prostě křičím a sestřička mě odnáší. Pamatuju si, jak jsem sestřičku mlátil do hlavy, že jsem tam prostě nechtěl být sám, takže vím, o čem mluvíš a i chápu tvou reakci. Jo. Takže je to prostě síla. Slzy, hele. Já mám vlastně, si mi připomněl, mě rvali zase krční mandle. A taky mám traumatický zážitek, taky zhruba kolem toho 7. roku věku, kdy přesně jako obrovská bolest, kdy jsem vlastně zakašlal a vohodil jsem toho operatéra, to jeho zrcátko. A ten se samozřejmě rozlobil, že začal tam na mě křičet. Uf, bože, děkuju. Jo, v té době prostě nějaký soucit absolutně nebyl. A vlastně v mainstreamovém zdravotnictví tohle chybí pořád. Já vlastně i v souvislosti tady s tímhle od 15 let mám Crohnovu nemoc, takže jsem si taky i v pozdějším věku oběhal spousty koleček po doktorech a nikdy jsem se vlastně nesetkal se soucitným, s chápavým přijetím. Jakýkoliv vyšetření, prostě další nástavba toho základního traumatu, kdy vlastně člověk přijde na ten sál a najednou to není 20-letý, 30-letý člověk, ale vzbudí se v něm ten emocionální systém toho malého děcka, který je absolutně bezbraný a najednou člověk si říká, proč já jsem takovej slaboch, že nezvládnu tohle a tohle vyšetření. Ne, to je prostě vyloženě jenom v těle zafixovaný to obrovské utrpení toho malého mimina děcka, který to prostě není schopný zvládnout. No. Moje obrovská motivace třeba, proč šířím tyhle ty jeho knihy, je, že se dostanou právě k lékařům a že se začne vlastně drolit i tenhle ten klasický lékařský systém, postavený na oddělenosti, mechanice,
nepochopení vlastně těch souvislostí, kdy, že jo, no, to je jedno, ale přál bych si a budu o to prosit lidi, aby právě tuhle tu jeho poslední knihu, pokud mají někde za přátele lékaře, který jsou už vlastně taky nahlodaný, taky cejtějí, že vlastně nestačejí na rozsah té dnešní katastrofy, tak aby nám pomohli s tím tyhle ty knihy šířit do těchto kruhů. To je jako by můj velký důvod, proč to dělám. Ty jsi No. vlastně už naznačoval, že se dost možná nacházíme v takovým nějakým přelomovým období, kdy i u těch klasických lékařů už se jakoby odštěpuje skupinka těch, kteří si řekli dost, takhle to asi úplně nefunguje, musíme se na to začít dívat jinak. Ale pořád ještě většina je těch starých klasických mazáků, který prostě si do toho nenechají kecat a veškerý prostě psychověci. Když má člověk nějaký problém, nebo si chce povídat, nebo chce, aby s ním bylo vůbec zacházeno jako s člověkem, tak tady máte antidepresiva. Běžte k psychiatrovi, běžte k psychologovi. Vůbec tam nedochází k nějakému propojení mezioborovému. Absolutně tam chybí ten faktor té úplně jako bazální lidskosti. A vlastně taky doufám, že i díky třeba přispění Gábora Matého se to začne překlápět ve prospěch těch osvícenějších. No ale víš co, jako osvícenější jsou jedna věc a je to jednoznačně něco, co se děje. Vidíš, že stále víc a víc celostních lékařů, těch přívlastků, kterýma se tenhle ten druh medicíny nebo tenhle ten přístup k medicíně označuje, jsou mraky, že jo, čínská, celostní, těch metod je hromada a ty k ním určitě taky chodíš a víš, že se k ním dostat je prostě skoro nemožný, že ti často dají termín za 3 roky, jo, a že když se k ním dostaneš, tak dost často tam necháš 3-5 tisíc korun, jo, za sezení. Takže to se děje, je vlastně jako vidět ten obrovský zájem, ale aby se to vyřešilo, tak je potřeba změnit systém, že vlastně ta medicína je jenom vlastně jedním z obrazů toho, jak vlastně my nahlížíme na svět přes tu optiku oddělenosti, že jsme oddělení, že mysl je oddělená od těla, jsme oddělený jeden od druhého, jsme oddělený od přírody, že jo? My nejsme součástí přírody. Příroda je prostě bezedná lednička, z které si můžeme cokoliv vzít a bezedný odpadkový koška můžeme cokoliv vyhodit. Úplně stejnou věc vidíš u pedagogů, že jo? U zemědělců, že jo? Pokud učíš pedagogy, jak to říct správně, aby se někdo, jo? Že prostě ten výcvik lékařů je prostě takový, jaký je, a vem si těch let, který oni si chudáci odsedějí v tom školním systému, který je vede k tomu mechanistickému náhledu, tak by bylo, je to vlastně zázrak často, že vlastně někteří z nich dospějí k tomu celostnímu pohledu. A dost často moje osobní zkušenost je ta, že oni sami si projdou nějakou, taky u sebe zjistějí nějakou Crohnovu nemoc, nějaký prostě psychický problémy, projdou si rakovinou a vlastně zjistějí, že vlastně ty příčiny jsou jako úplně jiný, než jim bylo namlouváno ve škole. Jo, tak je to prostě nějaký proces, že jo, jsme na křižovatce dneska, kdy vlastně se, že to ten starý příběh, kterýmu jsme věřili, je prostě pryč, už mu jako nevěříme, král je fakt nahý. A myslím si, že tyhle ty knihy, tyhle ty lidi, jako je Gábor, nám můžou pomoct vlastně jako zrychlit nástup toho nového příběhu, že jsme vlastně mezi příběhy teďka. Takový jako vlastně zmatený v období chaotický, kdy vlastně jako nevíme pořádně, co se děje. Proto i ta společnost je tak rozdělená. Jo? A jde o toto jenom vlastně ustát, přijít s vizí budoucnosti a prostě udělat všechno, co je v našich silách, aby jsme nějakou budoucnost měli. A vzít to přes to zdraví je právě jako strašně silná linka, protože to se týče každého z nás. Jo, v téhle společnosti nemůže nikdo být dlouhodobě zdravý. Prostě jako nedáš. Musím se chtěl nějak dostat. Gábor hodně píše i o politice a hodně třeba poukazuje na to, jak nám velmi často vládne elita, která je sama vysoce traumatizovaná. Vidíme to ve světě, vidíme to u nás. Jaký je na to tvůj názor? Dalo by se třeba udělat nějaká spojnice mezi
traumatizovanosti dané společnosti a tím, kdo jí skutečně jakoby vládne, nebo to už je moc velký oslý můstek, jak to vnímáš? Já nevím, jestli to umím říct nějak jako jednoduše, jo, ale možná, když bychom si to vzali přes to, co je dneska norma, ty jsi tam taky měl v těch otázkách, mýtus normálnosti, tak to, co je dneska, to, co se dnes považuje za normu, tak je přesvědčení toho, že já i sám jsem strůjcem svého štěstí. Jo, ty si můžeš za svý, já si můžu za svý. Ty jsi na to sám, já jsem na to sám. V životě je potřeba to někam dotáhnout. Je potřeba se stát někým. Lidi se rozdělují na nikoho a někoho. Je důležitý mít společenský postavení. Je důležitý mít, abys mohl být. Je důležitý mít nějaký postavení, nějaký titul, nějaký vliv, nějakou moc, nějaký peníze. Je to hodně materiální společnost. To se mi líbí u Gábora, tenhle ten termín, že vlastně je to společnost, kdy my věříme v to, že vlastnictvím věcí se dostaneme vlastně k té radosti, k tomu štěstí. Takže v tom je i smysl naší existence. To je nám vlastně jako předkládáno. V tohle my věříme. A teď, protože potřebujeme mít, aby jsme mohli být, tak na to musíme vydělat. Je to hodně o penězích. A teď, aby jsme teda mohli vydělat, tak musíme kmitat. Takže vlastně od pondělí do pátku teďka je ten model, vlastně ten nejčastější přístup, když bychom to teda vzali úplně od začátku, k výchově dětí, je ten, že máš tu malinkou nukleární rodinu, která se odstěhovala někde kvůli práci nebo za nějakou představou o štěstí, sen o vlastním bydlení, že jo, americký sen, jako těch jako termínů, kterýma se to popisuje hodně. Takže jsou daleko od své přirozené rodiny, obklopení cizejma lidma. Táta od pondělí do pátku, ten většinový model je takovej, je někde pryč, vydělává na všechny ty hypotéky, auta a věci a zážitky a exotický dovolený. A máma doma, vyčerpaná prostě s tím dětskem nebo dětskama, už se těší, aby šli do systému, už se těší, aby je mohla prostě poslat někde do školky, aby taky vlastně se mohla vrátit k tomu svýmu životu. Vlastně to v období, kdy se vychovává děcko, vlastně podle mě jedno z nejkrásnějších období v životě, pro spoustu dnešních žen je ztrátou svobody. Tak, jak my dneska svobodu chápeme a štěstí. Takže co nejrychleji to mít za sebou, co nejrychleji z děti do systému a co nejrychleji zpátky k vydělávání na radovánky. To způsobí to, že my jsme odpojení od sebe, od svých emocí a místo toho, aby jsme byli tím, kým jsme, aby jsme dělali to, co dělat chceme, tak děláme to, za co nás přijmou. Maté taky hezky mluví o tom, že se rodíme s dvouma konfliktníma potřebama. Potřebou autenticity a potřebou vazby. Potřeba autenticity je o tom být v kontaktu se sebou samým, aby jsme věděli, že potřebujeme najíst, pochovat, ochránit. A potřeba vazby je potřeba přimknout se k někomu, aby jsme prostě v té divočině přežili. A teď většina z nás v tom systému, v kterým žijem, je nucená potlačit tu potřebu autenticity, potřebu potlačit to, kým jsme, tak, aby nás přijali. Musíme být hodní, nesmíme zlobit. Musíme se chovat normálně. Jarda Dušek hezky tomu to udělal o světu, že jo? Prostě běž do svého pokoje a vrací, až běž normální. Takže my vlastně a prakticky všichni v tomhletom jedem zapomeneme na to, kdo jsme, pak zapomeneme na to, že jsme zapomněli a místo toho, aby jsme byli tím, kým jsme, tak se snažíme být někým, snažíme se to někam dotáhnout. Z první třídy do druhý, ze základky na střední, ze střední na vysokou, z vysoký do první práce, do druhé práce, malý byt, velký byt, první auto, třetí auto, pátý auto. A jednou z velmi lukrativních forem v dnešní společnosti je být někým tím, že nahrabeš. Takže velmi populární je podnikat tak, aby si měl velkou firmu a pak další firmu a pak, aby se dostal do Forbesu mezi biliardáře. To je jeden z výborných způsobů, jedna z forem závislosti na moci a na penězích, kdy ty nežiješ tak, jak cítíš, že bys měl žít. To znamená, že tvůj život nestojí na lásce a tvorbě, jak říkal Freud, ale na tom, že tě ostatní berou, protože jsi někdo. A ty jsi někdo, protože jsi v žebříčku. Jsi už druhý, nebo třetí, nebo pátý, nebo 65., ale jsi prostě ten borec, který má ten
privátní tryskáč, má chatu na Maledivech, má já nevím co. Další z forem, a ono to jsou, spolu souvisejí tyhle ty dvě formy, je politická moc, že jo? Který vlastně ekonomická předchází. Takže ty, když vlastně nahrabeš, tak si koupíš politiku dneska, že jo, financuješ politickou stranu, ta politická strana ti pak musí jít na ruku, protože ty jim vlastně zaplatil kampaň. Bez peněz dneska vlastně se k moci nedostaneš nebo se tam neudržíš. Takže to, že se tolik lidí traumatizovaných, prázdných, s dírou uvnitř, dere do nejvyšších pater politiky a ekonomiky, je vlastně jenom jiná forma závislosti. Je to vlastně stejný, jako kdyby si chlastal, fetoval nebo byl těžký workoholik. Takže je to vlastně jako velmi, velmi srozumitelný a mně se v té jeho poslední knížce líbilo, že se odvážil Mate do tohohle toho tématu a vlastně tam popsal trauma profil Donalda Trumpa, Hillary Clintonový, Justina Trudeaua, kanadského předsedy vlády. Jo, že vlastně ti to spojí, jaký tyhle ty lidi měli dětství a jak strašně vlastně se derou k moci, jak strašně se tam snaží udržet. A to je oči otevírající, protože pokud se máme někam posunout, tak si myslím, že to jedna z důležitých věcí je pochopit struktury moci. Vlastně to, že k moci se opravdu derou ty nejnemocnější z nás a že vlastně jsme všichni podobně nemocní, že vlastně pokud máme mít nějakou budoucnost, musíme se začít uzdravovat. Já jsem tím asi tou otázkou chtěl říct nebo naznačit, že stejný se vlastně přitahuje stejným nebo stejný ke stejnému. Takže jestli se dá vidět nějaká spojitost, protože kdyby třeba nějaký pak jako traumatizovaný, hrabivý, ambiciózní člověk se chtěl dostat do toho politiky, potažmo těm úplně nejvyšším funkcím, tak potřebuje lidi, aby ho zvolili. A pokud by ta společnost byla zdravá, tak by tady to trauma v podstatě odhalila a toho člověka tam nepustila. Tím chci říct, že mě osobně dává smysl, že když se nějaký takový traumatizovaný člověk dostane úplně k těm vrcholným postavením, tak to hodně reflektuje i stav traumatizovanosti nás, té společnosti, která ho tam dostane. Krásně řečeno, děkuju. Jo, souhlas. A dodám možná, nechci vůbec zabrušovat konkrétně nějak do politiky a nechci nějak řešit volební preference, ale spíš tak jenom obecně, jestli třeba i tobě se teď jeví, že by se u nás konkrétně třeba v důsledku volby prezidenta mohlo blýskat na lepší časy, že třeba... Nemyslím si. Myslíš, že je to nahrazení jednoho traumatu jiným traumatem? Definitivně, absolutně. Nevím zase, jestli... Jo, že já si myslím, že Petr Pavel přinese náhrad nějakou, možná noblesa je silní slovo, ale nebude tam takový to křupanství, na který jsme byli zvyklí od Miloše Zemana, nebo takový to štvaní, který vlastně slyšíš z úst Andreje Babiše. To je vlastně jasná změna. Ale když se trošku zaposloucháš do toho, co Petr Pavel říká a trošku studuješ jeho život, zjistíš, jak, já nevím, můžu to když tak donajít a dát do popisku pak zdroj, ale vzpomínám si, jak mluvil o svém dětství, o tom, jak měl jeho táta tyč na skříni a jak ji samozřejmě jako používal, jak musel za trest leštit celý rodině boty a vlastně o tom mluví s určitou vděčností, že to je něco, co ho vlastně sformovalo, co mu pomohlo chápat autoritu a vlastně disciplínu a vybudovat v něm odolnost. Jo? Že tohle zdravý člověk by zreflektoval vlastně jako jinak. Jo? Takže proto říkám, co říkám, jo? Že prostě je to mýtus normálnosti, jo? Že prostě je to tak časté, že to prostě nevidíme, že v tom opravdu jedeme všichni. A akorát ty projevy jsou prostě jiný. Ty se těma společenskýma problémama zabýváš hodně do hloubky, hodně dlouho. Je vůbec způsob, jak se společnost může ozdravit nějak v dohledné době a nějak do hloubky? Myslíš, že k tomu právě třeba Gábor a jeho myšlenky pomůžou, nebo že ten problém až tak hluboko, že třeba se dostaneme do nějaké vrstvy, ale
Jak to vnímáš? No, kdybych nevěřil, že nám pomůžou, tak já se jdu někde ožrat nebo zabít. Jo? Takže samozřejmě, že dělání všechny smutky zahání, jako by to je základ mý víry. Proto prostě šířím knihy třeba. Jo? Proto dělám, co dělám. A vůbec nevím, co se týče budoucnosti. Vidím, co se děje, sleduju ty trendy a tak nějak si skládám obrázek. Vidím a myslím si, že elity nás budou dál rozdělovat, protože rozdělení lidi se líp ovládají. Ekonomický systém je nastavený tak, aby zrychloval bohatnutí ultrabohatých a chudnutí chudých, což říká se, že nerovnosti zabíjejí, a to doslova, že jo. Čím větší rozdíl mezi bohatýma a chudejma, tím větší pocity nespravedlnosti, bezmoci, nedůvěry, strachu, tím víc lidi tíhnou k extremismu a tím pravděpodobně jdeme do válek potom. To je něco, co se děje a dál bude dít. A teď je otázka, jak tohle to můžeme zastavit. Já vidím jedinou možnost, tam mi otevřela oči Helena Norberg Hodge, což je taková vlastně Švédka, žijící v Austrálii, starší paní, která vlastně zasvětila svůj život lokalizaci. A ta mi pomohla pochopit, že jedině tehdy, když se spojíme, my rozdělení lidi, a začneme znovu žít tam, kde bydlíme, začneme znát svý sousedy, začneme znovu fungovat spolu, tak to je vlastně jediný protilék na tu, ona mluví o fenoménu ekonomické globalizace. Myslím, tady jsou určitý systémové věci, které způsobují to rozdělování, ty nerovnosti, to zhoršování zdraví. Jo, vlastně jako složitý, neviditelný věci, neveřejné informace, o kterých se nebavíme, který ale lze najít v knihách a přečíst si o nich. Lze vlastně zjistit, jak ten systém funguje, co způsobuje to, že vlastně se máme, jak se máme. Takže pro mě, a tomu se věnuju vlastně poslední 2-3 roky, od doby, co jsme vydali její knížku Naše budoucnost je lokální, propagaci lokalizace, lokalizační hnutí. Když se podíváš na okraj společnosti, tak existují mraky vlastně ukázek toho, jak ten zdravý svět, kde už ty lidi nejsou traumatizovaný, nebo ne tolik aspoň, tak těch ukázek existuje po celé planetě mraky. My je jenom potřebujeme nasvítit, propojit a postarat se o to, aby se stali mainstreamem. A pak máme šanci. Já bych to naše povídání ukončil poslední otázkou. V prvé řadě děkuji za povídání, taky spojoval s prostě tolik souvislostí dohromady, že wow. A chci se tě zeptat, komu bys mýtus normálnosti určitě doporučil a komu bys ho určitě nedoporučoval? Já začnu tím nedoporučením. Mně je líto, když se něco nevyužije. Jo, a že nevím, jak moc se nadřel ten Gábor, ale podle toho, co říkal, tak si myslím, že to byla fakt dřina. Jenom kniha má 500 plus stránek, takže... Tak, ale čte se, tedy já nevím, jak se četla tobě, ale mně se to... Já měl zrovna chřipku, já to přečet, prostě já jsem pomalej čtenář, já fakt čtu jako šnek a přečet jsem to za chvilku. Mě to prostě úplně pohltilo. Je to tak. Jo, takže Člověk prostě... se k tomu chce vracet, protože cítí, že tam jsou odpovědi, které no. budou. No, ale chci říct, že prostě je to, byla to dřina na jeho straně a je to dřina i tady na tom českém vydání, stojí to strašných peněz, takže mně je líto, pokud by ta knížka ležela někde jako na poličce. Jo. Takže mně přijde vždycky jako nesmyslný tu knihu darovat je lidem, u kterých nevíš, že si ji přečtou. Jo. Že si myslím, že je fajn mít alespoň mikropodezření, že to téma bude člověka zajímat, že ta mysl bude natolik otevřená, že ty myšlenky přijme, protože je to docela darda si přečíst takovouhle knihu, že je to hodně, hodně vlastně, i když velmi polopaticky, velmi čtivě, velmi vlastně jako logicky, jo, že vlastně tam nemůžeš vlastně nic rozporovat, je to vlastně jako skvělý. Ale doporučil bych to prostě lidem, který mají otevřeno, jo, u kterých ta kniha udělá nějakou práci. A jak jsem říkal už, moc bych si přál, čím víc se ta kniha dostane k lékařům, k terapeutům, k soudcům, jo, do politiky, jo, vlastně k ředitelům zeměkoule, dalo by se říct v uvozovkách, k lidem, kteří mají nějakou moc, k celebritám, k youtuberům, podcasterům, k novinářům.
ty vado, jako tak prostě to bude revoluce. Jako čím víc nám vlastně s tímhle čtenáři můžou pomoct, protože vlastně ještě rys People.comu, ještě to jsem neřekl, my nejsme v distribuci. Jo? My ty knihy vlastně šíříme mimo takový ty Luxory a Kosmasy a tak dále, že pokud je něco náhodou v Kosmasu, tak je to, že, o co si oni opravdu už řekli, jo? Že už jako nesnesli ty čtenáře, který jim tam ťukají na dveře a oni jim furt museli říkat, že ji nemají, tak prostě si ji od nás za relativně nevýhodných podmínek museli vzít. Ale ty naše knihy se šířejí jenom vlastně do velké míry na základě doporučení čtenářů. Takže tak. Děkuji moc, Tomáš, za informace, za názory, za emoce, za čas, který jsi mi věnoval. Děkuji. Romane, já děkuji tobě, že jsi do toho pustil, že jsme mohli si dát tohle téma, že jsme si mohli říct i tyhle ty intimní věci, že já jsem se u žádného jako Zoomu vlastně nerozbrečel nikdy. A u tebe, když jsi vyprávěl o těch mandlích, tak mě bylo fakt, se musel dýchat. A za to ti strašně děkuju. Tak prosím tě, počkej, nechci, chtěl jsem říct rozjeď to, ty už to rozjel, tak jenom přeju ti hodně sil, ať vlastně jakoby vydržíš v té cestě, na kterou ses vydal. A myslím si, už to, že o sobě víme, tak nám může vlastně jako dodat si navzájem sílu. Teď nemyslím my dva, ale obecně. Jakože že si myslím, že je nás víc a víc a že to prostě jako půjde, že to musí jít. Děkuju. Děkuji ti taky. Tak mávám. Ahoj. Ahoj. Takže.